podvečer. Já vidím, kolik tady roluje lidí v tom chatu a slyšela jsem, kolik by vás tady dnes mělo být. Tak si vůbec neumím představit, že budu stíhat číst chat, ale pokusím se o to. Tak ještě jednou dobrý podvečer, já se jmenuji Gábina Zelená-Sitová a přijala jsem pozvání tady na ten seminář ne snad proto, že bych si myslela, že vím úplně všechno o literatuře pro děti a mládež. Ale možná bych spíš řekla, že jsem nadšenec, někdo, kdo literaturu pro děti a mládež má moc rád. Tak teď tady vidím, že mi není moc rozumět, tak doufám, že se to nějak podaří vyřešit. Snad, myslím, že tohleto nastavení je asi maximum, co dokážeme zesílit. Tak já se pokusím mluvit nahlas. No, tak děkuji, já budu pokračovat. Chtěla jsem tím říct, že si nemyslím, že jsem ten jediný odborník na literaturu pro děti a mládež, ale vlastně moc ráda o této problematice mluvím, protože sama se snažím učit literaturu pro děti a mládež a tudíž se v ní orientovat, abych zase mohla potom předávat studentům dál. Učím na katedře výchovné dramatiky na DAMU v Praze. Tam učím semináře právě tedy literární. Zabývám se, jak už jsem řekla, literaturou pro děti a mládež, ale i přednesem. A možná proto je vlastně pro mě důležité se orientovat v literatuře kompletně. Učím taky na základní umělecké škole. Literárně dramatický obor. A záměrně říkám literárně dramatický, protože ta literatura je pro mě určitě důležitou složkou téhleté výuky. Mohla bych tomu říkat dramaťák, ale dramaťák v mém podání je opravdu literárně dramatický. Takže možná sem přinesu ne ani tak nějaký souvislý výklad nebo přednášku toho, co všechno je k dispozici na českém trhu nebo v knihovnách, ale nakonec jsem se rozhodla, že bych chtěla pojmout tady tu přednášku nějak tak, že jsem vybrala to, co si opravdu myslím, že je ten náš top, nebo co já sama považuji za ty nejlepší knížky, které jsou teď k dispozici. A budu o nich mluvit, budu z nich číst ukázky a třeba vás přesvědčím o tom, že se česká literatura, nebo spíš česká poezie pro děti opravdu nachází v nějaké, můžeme tomu říkat, třetí zlatá éra tvorby poezie pro děti. Tak já možná spustím prezentaci. Protože ta by mě mohla i orientovat v čase. Už do anotace jsem psala, že současná česká básnická tvorba pro děti prochází jakousi třetí zlatou érou. Mluví se o tom tak, měla bych připomenout možná ty první dvě, kdo se orientujete v básničkách pro děti, tak víte, že konec 19. století to byla zrovna taková ta doba, kdy už se opravdu objevili básníci, kteří psali tu intencionální literaturu pro děti a kteří vlastně do dneška jsou vydávaní a jsou považovaní už za ty, kteří začali psát pro děti opravdu tak, aby to byla literatura pro děti. Takže vlastně pomíním teď Dobromilu Rettigovou, Jana Jakuba Rybu, takové ty počátky, kdy se občas objevovalo něco míněno pro děti. Konec 19. století, tam bych měla zmínit hlavně osobnosti, jako je Sládek, Rais a Kožíšek, ale nechci tady dělat vlastně jako tyto dlouhé přehledy. Za tu druhou zlatou éru se považují léta asi tak ta 30. a 40. ve 20. století, kdy píše Nezval, Halas, Blatný, Hrubín. A samozřejmě potom přicházejí někteří, kteří na ně navazují. Vlastně jich je docela dost, takže by se možná dala pojmenovat ještě nějakých pár schodů mezi tím, než dojdeme k naší třetí zlaté éře. Ale já bych vlastně ráda mluvila o tom, co se děje v literatuře nebo v té poezii pro děti teď. A řekla jsem si, že se budu dívat především tak na to období asi po roce 2000, protože toho začalo vycházet docela dost. Taky jsem si tady vytyčila za cíl, že budu mluvit jenom o tom, co je opravdu literární kvalita, protože dobře víte, že básničky se dají koupit dnes i v supermarketu, ale asi tam nenajdeme to, co bychom třeba chtěli dětem předkládat jako
kvalitní básničku ke hře, kvalitní básničku k recitaci, nebo prostě jen tak pro čtení před spaním. Myslím, že vlastně ten trh je docela dobře nasycený tím, co je to původní tvorba. Máme i velmi, velmi kvalitní překlady dětské poezie, vznikají nové antologie, opakovaně se vydávají nespochybnitelné stálice, právě myslím na Františka Hlubína, myslím tím na Jiřího Koláře a tak dál. Tohle všechno se vlastně nově vydává, takže máme z čeho vybírat. Pro mě je básnička jednak věcí ke hře, ať už do té dramatické výchovy nebo literární výchovy. A taky mám pocit, že když se pracuje s básničkami docela často u malých dětí, tak potom je to takový mezistupeň k tomu, aby vzali do rukou knížku už s nějakou prózou nebo s delším literárním útvarem, že je to vlastně takový mezistupeň k tomu, aby nám s literaturou bylo dobře. Tak bych byla ráda, abych mohla teď vypíchnout ty, které si myslím, že opravdu stojí za to. A já půjdu rovnou k antologii. Možná pro některé nebudu teď přinášet nic nového, ale tohle to je věc, která je podle mě opravdu nebývalá. Taky mám docela radost, že vlastně jako první věc tady ukazuji knížku od Albatrosu, protože Albatros je naše nejstarší nakladatelství a vydavatelství pro literatury pro děti a mládež. A mám radost, že zrovna tato knížka vyšla v Albatrosu. Tady touhle publikací Nebe peklo ráj, podtitul Tyglík české poezie pro děti 20. století. Albatros vlastně navazuje na jakousi tradici antologií. Možná dobře znáte Ostrov, kde rostou housle, který vyšel v 80. letech. Bruckner a Schrutt se tam snažili vybrat světovou poezii pro mladé čtenáře. Stejně tak asi znáte, v 60. letech vyšlo Postavit vejce po Kolumbovi. To jsou věci, které dnes už nedostaneme téměř ani v antikvariátech a jsou to opravdu jako vynikající knihy, které jsou přehledové. A já bych řekla, že Petr Šrámek, jakožto editor tady té knížky, ten, kdo ji připravil, udělal něco naprosto mimořádného. Ostatně je to taky literární vědec, je to člověk, který se zabývá poezií i vlastně jako badatelsky tou poezií pro dospělé. A v určité etapě jeho života prostě přišla doba, kdy se vrhnul na poezii pro děti. A vytvořil tady tuhletu antologii, která čítá, já jenom teď rychle se podívám, 300 stran, skoro 300 stran to je. Skoro 300 stran poezie pro děti. A je to ohromná nabídka. Jenom bych teda vyzdvihla ilustrace Alžběty Skálové, Alžběty Zemanové a Radany Přenosilové. Jsou tady opravdu tři výtvarnice, protože každá z nich obhospodařila jednu z těch třetin knihy. Jak vidíte, je to členěno na nebe, peklo, ráj. A opravdu ty básničky jsou takhle tříděné. Každá z těch výtvarnic se postarala o jednu tu třetinu. Já bych něco řekla možná k tomu, jak je tady ta knížka uspořádaná. Protože kdo se neorientuje v literatuře pro děti, tak si myslím, nebo v poezii, já pořád říkám literatura, ale myslím tím právě teď na tu poezii, tak si myslím, že toto je studijní základ, podívat se tady do téhleté knížky. Má nádherně udělané rejstříky. Jednak jsou tam autoři abecedně, ale potom jsou tam autoři třeba podle roku narození, čili najdeme tam autory od Antonína Sovy, narozený 1864, až po Bogdana Trojaka, to je vlastně nejmladší autor zastoupený v této publikaci. Potom je tam hezky udělané třídění zase v těch rejstřících podle básniček, a to podle jejich začátků, podle počtu veršů dokonce, pokud by někdo chtěl tímto způsobem vybírat, podle pořadí Nebe, peklo, ráj. A v celé této knížce se krásně pracuje s klíčovými slovy. To mě jako učitelce dramatické výchovy nebo učitelce přednesu připadá jako báječná věc. Protože když někde najdeme básničku třeba o rybníku, tak u té básničky bude napsáno klíčové slovo a já zjistím, kde jinde v té knížce bude ještě jiná básnička, která bude
taky nějak pracovat s tímto motivem. Jenom když zalistuju, tak tady mám třeba básničku od Františka Kožíka, Když nemůžeš spát, a u této básničky jsou klíčová slova sad, nebo květ, nebo tráva, nebo cesta. A já vlastně můžu pracovat s tím, že vytvářím jakousi kompozici nebo propojení, nějakou komunikaci textů navzájem. Takže toto je třeba věc, která se krásně vyplácí, když člověk chystá nějaké kompozice z textů, večery poezie, literární pořady. Taky když slíbíte dětem, že existují básničky o všem, co si vymyslí, tak potom budete rádi za tato klíčová slova, protože vám to hodně pomůže hledat. Tak. Asi bych měla zmínit, že tady najdete samozřejmě autory očekávané, jako je Karel Šiktánc, Emanuel Frinta, Magor a tak dále, ale najdete tady vlastně i autory, kteří možná ani netušili v okamžiku, kdy psali ten text, že bude někdy prezentován v knize pro děti. Tady zrovna mám třeba namátkou, jsem našla Radka Pastrňáka, což je frontman kapely Buty. Asi netušil, že když napsal písničku Jednou ráno přišel vítr, odnes střechu a tak dál, že se někdy odstne v knížce pro děti. No je to tak. Petr Šrávek si s tím dal opravdu vynikající ohromnou práci. A právě i z autorů, kteří to právě možná netušili, že píšou pro děti, tak vytahal texty, které by mohly dětem nějakým způsobem se líbit, nebo by mohly prostě být pro ně, mohly by být příjemné ke čtení. Takže budou tady i objevná jména. Já přečtu jenom tak prostě, abyste si to uměli představit, koho tady najdete. Pro studenty mi připadá vynikající tahle ta věc, protože když najdou básničku, já nevím, od Jaroslava Durycha, najdou tam jednu a řeknou si, tohle to je fajn, tak potom můžou jít a dohledávat si ty jednotlivé sbírky. Čili František Hrubín tady samozřejmě, Zdeněk Krýbl, Kamil Bednář, Jan Čarek, Ljuba Štíplová, Zbyněk Hejda, Egon Bondy, slyšíte, že to je opravdu směs všeho možného, Jiří Orten, Jiřina Hauková. Jo, vlastně jsou tady opravdu i autoři, kteří přímo pro děti nepsali, ale ty jejich texty se dají takhle navybírat. Vlastně jsem si řekla, že to bude takový jako výběr několika knih, na které bych určitě chtěla upozornit, ale tady bych opravdu chtěla upozornit na tu osobnost Petra Šrámka, protože on kromě této knížky, kromě této antologie navázal další antologii, tak tu jenom zmíním. To jsou Hrábky, drápky, odpadky. Podtitul je Krasohled české poezie pro děti 19. století. Udělal v podstatě totéž, co s Tyglíkem české poezie pro děti 20. století. Prostě prošel poezii 19. století a našel tam, co všechno bylo psané pro děti nebo co všechno by mohly děti dnes číst. A myslím, že i tahle ta antologie rozhodně by neměla padnout mimo naši pozornost, protože je zase mimořádně vyvedená. A ruku na srdce, kdo z nás by se chtěl pročítat poezii 19. století a hledat tam, co všechno by pro ty děti mohlo být. Takže Petr Šrámek udělal tuhle mimořádnou práci za nás. A možná bych měla říct, že takhle zpracoval i Vrchlického, že je to on, kdo pro nás vybral z knížek Jiřího Koláře pro děti, ale vlastně i vzal texty nevydané a dal dohromady zase... Vlastně Hrábky, drápky, odpadky vyšly v Albatrosu, teď přemýšlím, kde vyšel ten kolář, co by si spřál. To bych se musela teď podívat, jestli je to taky Albatros. No ale prostě tímto způsobem on vybírá, dává dohromady velmi sympatické kompozice textu, objevuje texty, které byly dosud nevydané. A vlastně doslova tedy objevuje pro ten dětský čtenářský svět. Takže bych byla ráda, kdyby jeho jméno nezapadlo. Tak, posuneme se dál. Teď vám ukážu knížku, kterou rozhodně znáte. Pokud jste češtináři na druhém stupni základní školy, tak ji asi určitě znáte. Pokud třeba učíte na základní škole na prvním stupni, a to vás bude asi víc, tak ji možná nemusíte znát, ale určitě znáte jméno Radek Malý. A já bych, teď to byla zase těžká volba, kterou z těch knížek vůbec tady představovat, protože Radek Malý je
Opět mimořádný básník, myslím si, že je to náš současný největší básník pro děti, ale taky máme další řadu nadějí, takže možná Radek má silnou konkurenci vlastně v dnešní době. Každopádně, poetický slovníček dětem v příkladech je knížka, která podle mě je opravdu taková ta věc, která do češtiny se prostě musí nějak propsat. Jednak to, že Radek Malý je mimořádný básník, sám o sobě píše básničky i pro dospělé, s tím vlastně začínal, takže k těm dětem se postupně teprve dostal, je mimořádný překladatel. Asi bych chtěla upozornit i třeba na to, že vynikajícím způsobem přeložil Morgensterna. Poté, co jsme tady dlouhá léta měli vlastně Hiršalův a Gregerové překlad Morgensterna, na který asi těžko by si někdo jen tak troufnul, tak najednou přišel Radek Malý a on to opravdu přeložil výborně. Ráda bych teda upozornila na Malé Lalula, které teda není asi úplně pro děti na prvním stupni, i když v tady tomhle výboru jsou vlastně zastoupeni čtyři autoři, z jejich tvorby se pro děti vybírat dá. Je to vlastně nonsensová poezie, je tam Jandl, Artmann, Ringelnatz, Morgenstern. Prostě tohleto je tak hravá poezie, takže vlastně proč ne, i tohleto má teď svoje místo tady. Ale když jsem zvolila tuto knížku, proč jsem zvolila tuto knížku? Radek Malý se rozhodl, že v tady tom svém poetickém slovníčku v příkladech zpracuje některé významné nebo takhle literárně teoretické pojmy, o kterých je dobré dětem už na prvním stupni prostě říct, naučit je, jak to funguje v poezii a vlastně představit, co to je třeba verš, co to je rým, co to je řeč vázaná, co to je volný verš. Vlastně si myslím, že je docela málo poezie pro děti psané volným veršem, tak Radek Malý tady představuje volný verš a představuje to tak sympatickým způsobem, že ke všemu napíše vždycky básničku, na které to ukazuje, ale ještě k tomu třeba dá pár nějakých příkladů, otázek, jednak vysvětlí ten pojem, ale jednak i vždycky stimuluje ještě k další hře, co s tím dělat dál. Abych byla konkrétní, tak nejen, že tady vykládá, co je to třeba ten verš, rým, ale vykládá tady i některé formy, jako je třeba sonet, nebo jako je třeba limerik. A abych nemluvila jenom o tom, tak teď bych vám už i četla nějaké ukázky, protože z antologie samozřejmě můžu taky číst, ale tam mi připadalo, že vlastně je to spíš taková nabídka, odkud vybírat. Teď bych byla ráda konkrétnější. A vlastně můžu rovnou překlapnout tady na tuto ukázku, protože jedna věc, s čím si Radek Malý v této knížce hraje, je kaligram. Vykládá tady, jak vlastně kaligram funguje a současně ho i napíše. Přesýpací hodiny mají úzký pas a tím pasem musí časem prolézt každý z nás. Přesýpací hodiny uvěznily čas v kleci ze skla, slída lesklá, klesá zas a zas. A já jsem to musela trošku oříznout, co je ještě dál na té stránce. Na té stránce ještě jsou dál vlastně dvě takové výzvy. Jedna z nich je, aby děti posuzovaly, která ta polovina přesýpacích hodin se jim líbí víc, která vlastně je jim nějak sympatičtější. Současně je tady nabídka pohrát si s kaligramem, zkusit sám nějaký vytvořit. A zdůrazňuje tady, že není potřeba, aby se rýmoval. Což je vlastně docela zajímavá pobídka, protože, jak víte, na prvním stupni pracujeme často s poezí, která se rýmuje. A děti potom nabývají dojmu, že básnička se musí jedině rýmovat a nějak potom hůř přijímají básničky bez rýmu a než se k ním pročtou, tak to chvilku trvá. Takže vlastně je fajn, že Radek Malý nabízí i tuhletu věc. Samozřejmě byste u něj našli třeba limerik, našli byste tady píseň, našli byste říkadlo. Ale já přečtu jeden limerik. Listonožka z aše navařila kaše. Na pohovce hoví si, čte si cizí dopisy, jistě i ty vaše. No a je tady samozřejmě ta forma popsaná.
Já mám s Limerickem vynikající zkušenosti, zvládají ho právě napsat děti na prvním stupni a hrají si s tím moc rády. I to, že učím v Praze, mi někdy komplikuje život, protože všichni nemůžou psát jedna Nela z Prahy. Jím se to nelíbí, že potom všichni musí rýmovat na Prahu, ale samozřejmě, že v tom Limericku na prvním verši může být klidně i jméno ulice, nebo tam může být klidně i to místo popsané trochu jinak. A je s ním hodně legrace. Prostě zvláštní lidi ze zvláštních míst, kteří dělají zvláštní věci, to je vlastně Limerick. No a tak ten Radek Malý takhle přináší vlastně hodně těch podnětů. Jedna věc je, že bych teď ráda řekla, že vlastně on píše, co se týká té básnické tvorby pro děti, tak bychom u něj našli od těch básniček pro nejmenší, jako je třeba Leporello 9 plchů v Pelechu, které vyšlo v Běžílišce, nakladatelství Běžíliška, na to budu taky moc ráda upozorňovat, protože nakladatelství Běžíliška mimo jiné vydává prostě kvalitní Leporello. A kvalitní Leporello, to je i herní prvek, víte, že s Leporelem se dá užít spousta legrace. No a právě mezi těmi Leporely byste našli 9 plchů v Pelechu. Já jsem si rozhodně sem přinesla a teď je určitě nevím, teď je nemůžu najít. Tak se jenom podívám, co jsem si k tomu psala. Jo, toto je vlastně taková jako maličká básnička, mini příběh. Znáte asi 10 malých černoušků a znáte, jakým způsobem vždycky jeden zmizí, až vlastně všichni umřou a nakonec není nikdo z nich, nebo vlastně ten poslední přežije a potom začíná ten příběh od znovu. Tak Radek Malý vymyslel takovou laskavější podobu toho, jak pracovat s tady tím kumulativním principem a vymyslel si 9 plchů. Začíná to číslem 1, nejprve je tam 1, pak jsou 2, 3, 4, až jich je vlastně 9 a všichni spí v jednom pelechu. Vychází to zase z jeho zkušenosti s němčinou, takže na konci knížky se dočtete, že německy se řekne plch Siebenschläfer, takže sedmi spáč, a tím pádem on je umístil do pelechu. Vznikla taková krásná, vlastně je to několik čtyř verší úplně pro ty nejmenší děti. Potom bychom mohli určitě vzpomenout všelijaké řečičky pro kluky a holčičky. Kam až smí smích, to už je taková pro ty děti, co jsou právě na prvním stupni, už jsou to školáci, tak tam je i lirika školácká, záškolácká. Je tam spousta básniček o tom, jak je to ve škole. Opravdu krásná lirická záležitost je Listonoš vítr a moře slané vody. Zase měla bych asi všude zmiňovat, kde tady ty knížky získaly nějaké ocenění, jestli Zlatou stuhu, IBY nebo Magnesii literu. Ani jsem si to nezjišťovala u všech. Třeba ten Listonoš vítr určitě získal literu. To jsou Listonoš vítr a moře slané vody, podle mě jsou věci, které už jsou klidně pro děti, tak z té páté třídy klidně až směrem ke druhému stupni, protože tam už je vlastně i pracuje se klidně s delším formátem, volnějším veršem, je to už taková přemýšlivá lirika, ale krásná, moc krásná a vlastně jako tady tím mám pocit, že Radek Malý pokryl celý ten první stupeň od těch nejmenších dětí až po ty, co už vlastně by mohly jít na ten druhý stupeň, případně i dál. Vlastně ta jeho kvalitní lirika se klidně dá číst potom až do neomezeného věku. Možná upozorním taky na Poštou Havraní, protože tam on píše některé texty, které mi připadají, že mají takovou tu optiku, jako je třeba Seifertova Maminka. To jako už píše ten starší člověk, tak u té maminky rozhodně už starší člověk, který se nějak vrací ve vzpomínkách, tak u té Pošty Havraní, i když vlastně nějak spadla mezi literaturu pro děti, tak mám pocit, že řada těch textů je tam klidně pro starší. Hodně to vidím z pohledu recitace, takže bych se nebála s touto knížkou jít třeba na ten druhý stupeň. Jo, budu muset opustit Radka Malého, ale chtěla bych říct, že to je opravdu básník par excellence. Skoro mám pocit, že jsem u něj nenarazila na básničku, u které bych si řekla, tady to ještě nějak nesedí. Vlastně jsem asi hodně nekritická k němu, ale řekla bych, že si to zaslouží. Takže doporučuji rozhodně vaší pozornosti. Potom bych ráda kráčela dál v této lince, kterou jsem nastolila poetickým slovníčkem dětem.
protože je tady publikace od nakladatelství Běžiliška, která už by asi mohla spadnout, co se týká těch čtenářů, spíš k té páté, šesté třídě, možná už i na ten druhý stupeň, i když se tam najdou básničky klidně pro ty nejmenší děti z prvního stupně, tak je tam hodně těch, které už jsou docela rafinované, k hlasitému přednesu i dost náročné, protože co udělal tady ten Robin Král? Robin Král si vzal k dispozici spoustu básnických forem, a to právě už v té náročnější verzi než Radek Malý, který tam nabízí třeba absolutní báseň, nabízí tam limerick, kaligram, takové ty hodně hravé formy a vlastně ty formy, které asi můžou být atraktivní pro první stupeň. Ale Robin Král vychází dál. Ten jedna, která pracuje taky se sonetem, kaligramem, limerickem, což jsou asi takové jako známější formy, ale on potom ještě využívá třeba pantum, baladu, balatu, rondel, gazel, triolet, prostě formy, s kterými asi běžně se už nesetkáváme, nebo si možná ani neuvědomujeme, že to je nějaká forma, kterou bychom taky měli znát. A nejen, že si vezme tyto formy básnické, s kterými si pohrává, ale ještě navíc k tomu přidá náměty vynálezy. Proto se tady ta knížka jmenuje Vynálezárium. On prostě zkombinuje vždycky jednu formu a nějaký vynález. Takže tam najdete básničky o rentgenu, o pěstním klínu, o sluchátkách, nebo třeba o žárovce. Ale mezi vynálezy zásadní klade třeba i dveře, stůl, ptačí budku. Právě ta ptačí budka, to je moc krásný kaligram, který můžou recitovat děti. Třeba první, druhá třída už můžou říkat takovýhle text. A ono nevadí, že je to kaligram, tenhle se dá úplně, úplně jednoduše recitovat i s tím, že ten obrázek nám asi nechybí, když teda to jdeme říkat nahlas. Jinak je ten obrázek moc hezký, takže zase bych chtěla vyzvednout ilustrátorky Janu Hruškovou a Zuzanu Brečanovou a podtrhnu to nakladatelství Běžiliška, protože když jsem si připravovala tuto prezentaci, tak jsem zjistila, že hodně se pohybuju mezi meandrem Běžiliškou a Albatrosem. To jsou vlastně teda nakladatelství, která se starají o to, že máme přísun kvalitní poezie pro děti. A já tady mám jednu ukázku. Toto je zrovna gazel, tedy forma, jestli běžně neznáte, co to je gazel, tak jenom tady nabízím rychlé vysvětlení. Forma, která se vyvinula ve středověké Arábii a je založená na tom, že se opakuje jediný rým, a to tak, že je nastolen v prvním dvojverší a potom se vlastně takto přivazuje každý sudý verš. Tak já zkusím přečíst tady ten krásný gazel. Možná, že je to takový pozdrav do Dačic, kde mají vystavenou kostku cukru. Tak tento gazel říká, jak tenhle vynález vznikl. Proč to dáváš do homolí? Víš, jak se to špatně drolí? Udělej mi z toho sáček, jako jsou ty sáčky soli. Ba ne, sáček nevyráběj, do sáčku mi vlezou moly. Nějak už to ale zařiď, nebo tě snad vezmu holí. Nakonec šéf cukrovaru, co by rytíř staré školy, vynalezl cukr v kostkách, aby ženu uchlácholil. Tak, to je vynález kostky cukru. Ráda bych četla o dalších vynálezech, ale prostě vás odkazuju k této knížce, protože je to docela zábava. Myslím si, že to je poezie, která baví kluky. Že se tam najdou právě ty rentgenovy paprsky nebo Archimedův zákon. A tím, že to má tyhle technické náměty, tak se potom docela ta pozornost kluku přitáhne lépe, než k něčemu, co je hodně lirické. Čili tohle to je vlastně docela příjemná klučičí záležitost. Tak, tohle to je, kdybych měla teď dělat nějaký žebříček, tak možná, že tady tu Danielu Fischerovou posadím úplně nahoru. Milion melounů je prostě věc, která podle mě nemá chybu. Jenom dodávám ilustrace Irena Šafránková, vydal Meandr v roce 2011. A řekla bych, že to je
snad ještě pořád nepřekonaná knížka, co se týká dětské poezie. Možná bych to klidně ohraničila až do 15 let. Je vynikající. Znáte Danielu Fischerovou určitě jako dramatičku, jako spisovatelku pro dospělé, pro zajíčku, autorku divadelních her, ale jako autorka poezie pro děti opravdu vyniká. Tak jako bych třeba mohla mít výhrady k některým jejím prózám, tak bych skoro řekla, že u té poezie, jo, u této knížky to jsem úplně bez výhrad. Znáte její duhové pohádky možná, ty jsou také proložené poezií, básničkami o jednotlivých barvách, takže kdybyste opravdu hledali tu poezii, tak se dá hledat i v této knížce. Potom vyšly i další, jako je Tetovaná teta nebo Ochechule z ukulele. Všude najdete bezvadné básničky, ale Milion melounů je Milion melounů. Protože to, co ona dělá s jazykem, jakým způsobem si hraje, jak si bere na paškál i češtinu, co do různých mluvnických, jak to říct? Prostě ona tam tematizuje vyjmenovaná slova, nějaké jazykolamy. Tohle všechno dostává do těch básniček. A to dokonce tak krásně, že člověk potom má pocit, že když dělá hlasovou rozcvičku před nějakým večerem poezie, že k tomu vlastně nepotřebuje jazykolamy, ale stačí si vzít Danielu Fischerovou a pohrát si s tím, co ona nabízí. Tak já vám přečtu jeden jazykolam, možná dva. A doufám, že ho přečtu. První syslí jazykolam. Našli se šle, či nenašli se šle? Naše šle se našly, vaše šle ne. Vaše šle nosí sisly. Sisly si totiž myslí, že sislům sluší šle. Druhý sislí jazykolam. Sisly nesisly, sisla se... No, tak teď jsem to pokazila. Sisly nesly, sisla sesly. Nesly ho přes celou ves. Nesly, nesly, nedonesly, sesle praskla, sisle, sles. Ale abyste viděli, že se ty básničky dají normálně říkat, tak ještě přečtu naopak. Abyste i pochopili vlastně, proč tady v takových superlativech mluvím o její jazykové hře. Naopak. Tik a tak, je to tak. Hodiny jdou naopak. Dnes je čtvrtek, zítra středa. Zítra narodí se děda. Ale za 60 let budeš vatlat jako děcko, protože mu bude 5. A to ještě není všecko. Z babiček zas budou holky, půjdou do mateřské školky, pak z nich budou natotata, batolata, nemluvňata, až nakonec miminka, malá, menší, malinká. Tik a tak, ale co se stane pak? Kdybych měla lákat tematicky, tak se tady dozvíte, jak jedna vosa přijde o cestovní pas, protože se prostě přežírá sladkostmi, jak je to s dopisem Ježíškovi, aby byl pravopisně správně, jaké je to u tabule, když přijdou pan nic a pan cokoliv. A třeba se dozvíte, jak je to, když se potopí loď, a na louny se valí milion melounů. Tak Daniela Fischerová touhletou svou sbírkou nádherně pokryje všechny hlásky a samohlásky, když člověk potřebuje aktivovat mluvidla. Tak příště, až povedu webinář, tak si nejprve vezmu Danielu Fischerovou a budu si číst nahlas. Určitě stojí za to podívat se i na Tetovanou tetu a Ochechuli z ukulele a tak dále. Já musím hlídat čas. Možná teď trošku zestručním, protože jsem tady vášním nad jednotlivými knížkami, ale protože mi připadají všechny, že si zaslouží ten prostor. Petr Nikl a záhádky. Petra Nikla znáte jako performera, výtvarníka, patřil ke skupině Tvrdohlaví, která už teď neexistuje, ale určitě znáte jeho instalace výtvarné, znáte možná jeho performance, které jsou typické tím, že jeho fantazie je prostě bezbřehá a on jí dává tryskat, jak to zrovna přijde. Kombinuje věci, kombinuje hru s barvami,
A v těch knížkách mi připadá, že na rozdíl od toho, co se děje na jeho performance, tak je vlastně ještě takový hodně ukázněný a má to hodně hladkou linku i výtvarně, i jazykově. Každopádně jeho nonsens v jazyku je zase trošku jiný, než třeba to, s čím si pracuje, tak trošku nonsensově Daniela Fischerová. Já vám přečtu ukázku. Možná nejprve řeknu, že po záhádkách následovaly ještě další přeshádky a co to tady mám? Jo, blázníček, pak byly nějací jeleňovití a tak dále. Jednu dobu jsem měla pocit, že se ty věci sobě trochu podobají. Ale potom přišly na řadu ještě úplně neuvěřitelně nádherné slovohledě, což je vlastně vizuální poezie. A z té vám nebudu číst žádné ukázky, ale kdyby někdo měl pocit, že potřebuje jenom koukat na básničky, tak doporučuju Niklovi slovohledě. No a samozřejmě, že se v jeho knížkách dají najít i prózy a mohli bychom ještě couvat v čase. Ale ten rok 2008 Magnesia Litera za tuhle knížku si myslím, že byla rozhodně zasloužená. Ta knížka je krásná výtvarně, je plná takových stvoření, skoro jakoby surrealistických tvorů, kteří tady vystupují výtvarně z těch stránek jednotlivých. Je to vlastně i interaktivní knížka, protože je i rozstřížená a člověk si tady může formovat příběh o Sloňasovi a Sníčkovi podle toho, jak si chce listovat jednotlivými částmi stránky. Takže otáčíte jednak i výtvarně krásnou věc a rozčleněnou na třetiny skládáte si nějakou podobu Sníčka a na opačné straně tím pádem skládáte příběh o Sloňasovi a Sníčkovi. Ale abych přečetla nějakou ukázku básničky. Vlastně bych chtěla ukázat jednak, jakým způsobem je ta jeho fantazie snová, asi surrealistická a řekla bych, že hodně hodně svobodná. On jako kdyby vůbec neměl hranice v tom, co do své fantazie vpouští. Mohl bych vám vyprávět pohádku o Luciferovi převlečeném za měsíční svit, o ledovém vodníkovi, který jednoho dne nezamrzl, o muži s banánovým břichem a želatinovým čelem, o ježi babím Ježíškovi, o rytíři s plyšovým mečem a srdcem plže, o draku, jemuž se zasukovaly krky, nebo o obrněné princezně ze zahrady plavuní. Ale bude lépe, když si ty příběhy domyslíte sami. Takhle on odšpuntovává dětskou fantazii a nechává to na dětech, aby si tvořili sami. Jiný typ těch básniček, teď jsem nabídla jednu takovou hodně vlastně řekla bych až bláznivou změť těch představ, takové až jakoby surrealismus křížený z Dada, to všechno, co on tam vpustí do těch svých představ, je, může působit jako neuvěřitelná změť. A na druhou stranu je zase v tom svém nonsensu přísně argumentačně přesný, až to vlastně dotahuje do takového toho, že otočí tu věc úplně vzhůru nohama. Poslechněte si. Hlad mouchy je stejně velký jako hlad hrocha. Ale když hroch sní mouchu, na jeho hladu se nic nezmění. Zatímco když moucha sní hrocha, praskne. Navíc když hroch spolkne mouchu tak, že mu lítá v žaludku, má hlady dva. Ale jinak je hlad hrocha stejně velký jako hlad mouchy. Tak, v této knížce se uvnitř dají najít texty, s kterými se dá pracovat už s hodně malými dětmi, protože vlastně ta snovost jim vůbec nebrání jít s tou nějakou představou. I ty obrázky jsou docela dobře využitelné, ale vlastně si se tam dají vybírat texty klidně už i pro takové ty páťáky, šestáky, kdy už chtějí nějakou takovou tu hru argumentační. To je právě ten typ tady toho slona a mouchy, nebo našli byste tam další. Já postoupím dál. A to k Marce Míchové.
Zdá se mi, že Marka Míková jako básnířka není zatím moc známá. Je to taky její jediná knížka poezie pro děti. Znáte ji spíš jako loutkářku, loutkoherečku. Je to dáma, která vlastně přinesla loutky do nemocnic, zabývá se tímto projektem. A já budu muset dost zrychlovat. Ale mně se líbí, že ona vnáší do poezie pro děti dost volnosti do verše, vnáší do liriky i pocity, ne právě úplně pořád toho smíchu, radosti, optimismu, ale že jde opravdu i do smutku, nebojí se jít do těchto věcí. Je velmi svobodná v tom, jak se chová k jazyku, takže vidíte, že v titulu knížky je nespisovné slovo žvejkačky. A ona jim vlastně i říká žvejkačky, že si ty básničky tak jako žvejkne. A já bych přečetla asi taky ukázku, abyste pochopili, v čem je tak. Ona právě z těch nemocnic asi si nosí tyhle ty pocity, které potom dává do básniček pro děti. Ku příkladu básnička Můra. Do pokoje vlítla noční můra a byla tam až do rána sama. Lítala od stěny ke stěně a musím říct, že dost splašeně. K žárovce, ke světlu a pak zas dolů. A já jsem tolik chtěla domů. Byla jsem v pokoji v nemocnici totiž a v tom byla ta potíž. Ona velmi přesně reaguje na to, že děti potřebují v poezii i tyhle ty pocity číst, že se nepotřebují vždycky jenom smát. Je dobře, že máme hodně básniček, u kterých se smějeme, ale Marka nabízí právě i to, co se v dětech odehrává na poli zklamání nebo nějakých smutků, obav. Ještě přečtu básničku Ryby. Nejdřív táta slíbil, že půjdem na ryby, a pak neměl čas. A já řekl, že jsou to sliby chyby. Tak táta popad prut a červy a řekl, tak to teda ne. A to odpoledne na rybách bylo nádherné. Chytli jsme bělici a dva kapry a vraceli jsme se domů až za tmy. Jsou tady i velmi hravé básničky. O sladkostech, o cukroví, o žvejkačkách. Ale mně se líbí, že Marka nabízí i možnost prožít v poezii svoje smutky a prožít tam věci, které třeba bychom si chtěli s někým propovídat. Tak i tuhle tu funkci vlastně má poezie. Takže proč nepsat básničky jenom pro nějaké čtení pro sebe nebo sdílení v menším kruhu? Možná, že to třeba nemusí být texty, aby se recitovaly na veřejnosti, ale poezie rozhodně má ten léčivý účinek už od malička. Tak jsem ráda, že existují i tyhle básničky. Půjdu rychle dál, abychom zvládli nějak v tom čase to, co jsem si připravila. Daisy Mrázková už nežije, vlastně možná bych ji neměla úplně řadit do těch, k těm současným autorům, ale musím, protože písně Mravenčí chůvy vyšly vlastně až v tom roce 2009. A vlastně nevyšly dřív, to ten rok 2009, ale je to něco, co psala v 60. letech. Ona je měla docela dlouho v šuplíku, potom přišla na to, že by je mohla vydat, tak k tomu vytvořila svoje ilustrace. Je to prostě básnířka, výtvarnice, stejně jako Petr Nikl vytváří si tu vizuální podobu knížky nebo tu ilustrační část si vytváří sama. Takže tady se krásně kombinuje to, co je pro Daisy Mrázkovou typické, její velká citlivost nebo velká citlivost pro kombinaci vizuální a auditivní. Ona prostě kombinuje to, co je v obrázcích vizuální, to vlastně dává do slov. A ona i krásně mluví o tom, jakým způsobem jsou slova barevná, jak vnímá barevnost hlásek. A když čtete její básničky, tak máte pocit, že rozumíte té její filozofii o barevnosti. Ona si prostě nemůže vybrat slovo křoví. Ona potřebuje slovo souška, protože to má prostě pro ní jinou barevnost. Takže tady ty písně Mravenčí chůvy, to je tak vybroušená věc. Tam prostě nenajdete slovo špatně. Nenajdete tam ani hlásku špatně. Já bych vám chtěla přečíst jenom na ukázku, abyste pochopili, o co jde.
jsou to drobničky. A možná, až vám teď přečtu dvě ukázky, tak si řeknete, no, to ale není poezie přece jenom pro děti. Děti jí rozumí v rámci toho, jak můžou asi jí rozumět, rozumí po svém, mají taky možná bohatší fantazii než my. Ale rozhodně to poezie pro dospělé, jako ostatně všechny knížky Daisy Mrázkové. Suché listí. Suché listí silně šustí, když se do šustění pustí, chce nám ještě spěšně svěřit všechny svoje zkušenosti. No, to je klidně inspirace i do mateřské školy, ale do výtvarky v podstatě všechny ty její texty tak korespondují s výtvarnem, že si umím představit, že se s tím pracuje ve výtvarné výchově ještě víc než té literární. Přečtu ještě Skálu. Skála. Proč mlčíš, skálo? Já nemám slova. Mám kameny, mušle a krystaly, otisky, slídu, skamenělý list, fialové granátky. To v sobě mám. Čti si v tom sám. To, že je Daisy Mrázková výtvarnice, je na té knižce vidět, ale vlastně podtrhuju taky péči nakladatelství Baobab a manželů Horvátových, kteří se takhle o svoje knížky starají. Ta výtvarná část zpracování knihy opravdu je něco, čím se Baobab profiluje, takže upozorňuji na nakladatelství Baobab. Stojí za to už jen tak se podívat na jejich web, protože tam najdete spoustu krásného. Popojedu dál, začínám být možná trochu přes čas, tak já to hodně zkrátím. Petr Borkovec, ten nám ještě mnohé řekne k poezii pro děti. Je to básník pro dospělé, ale do toho dětského světa překračuje. Tohleto je zase jedno z jeho leporel. Je to první leporelo, co vydal právě v nakladatelství Běží liška. A mně připadá, že leporelo na první stupeň klidně patří. Jsou tam verše, se kterými se zase dá pracovat do různých projektových výchov, do nějakého projektu, který propojuje spoustu předmětů. Takže tady tu knížku bych ráda vyzdvihla, protože mi připadá, že leporelo někdy může působit samo o sobě, jakože spíš pro mateřskou školu. Vrátíš kámen, uvidíš prazvířata, pralidi, přesličky a procesí, prameny a pralesy. Všechno je to na zahradě pod plochými kameny. A je tady celá řada takových drobniček, nádherně výtvarně zpracovaná díky Filipu Pošivačovi. Drobničky jsou propojené takovým příběhem dvou sester, které jdou po zahradě. A zase je z toho tady téhle liriky krásně číší ten Borkovcův smysl pro detail. On se vždycky upře svým pohledem k nějaké věci. Tady je to třeba o těch ohních, to vám nechám jenom v prezentaci na ukázku, na to se sami podíváte. On se prostě zaměří na detail a ten detail začne jakoby opřádat těmi básnickými obrazy. Úplně v pohodě staví na přímém pojmenování, pak ho nějak konfrontuje s nějakou metaforou a vlastně z toho vznikají tak neuvěřitelné průhledy. Skoro mám pocit, jako kdyby se nám urodil někde v Japonsku. Je to taková jako čistá, krásně čistá přírodní lirika, ale on umí pěkně nakládat vlastně i se špínou velkoměsta a tak dál. To ale spíš nabízí teda v té poezii pro dospělé. Mohli bychom ještě vzpomenout další z jeho leporel, o čem sní, ale co chci určitě dneska ještě stihnout, tak říct o knížce, kterou jsem měla pocit, že jednu dobu už byla propagovaná moc, že už jí asi bylo moc, ale to je správně, protože tady ten autor, není to český autor, je to Američan, který už teda taky nežije, to je vlastně, dva už nejsou žijící z těch autorů, co dnes nabízím. Ale my se můžeme těšit ještě na to, že Shel Silverstein přispěje k české, nebo nějak na ten náš trh literární pro české děti, protože on napsal mnohem víc knih, než jenom tady to Jen jestli si nevymýšlíš, a už se chystají překlady těch dalších, tak se máme na co těšit.
Tady bych chtěla vyzdvihnout překladatelskou práci Lukáše Nováka, Stanislava Rubáše a Zuzany Šťastné. Tito překladatelé věnovali 8 let svého života k tomu, aby mohla být vydaná tato knížka v češtině. A možná na těch ukázkách, co bych vám ráda ukázala, doceníte tady tu jejich práci, protože šel Silverstein, já teda říkám Silverstein, asi bych měla říkat správně Silverstein, protože je to Američan, ale jeho předci byli zase židovského původu od někud z východní Evropy, no možná si říkali Silversteinovi. Já jsem se to prostě takhle naučila, takže to tak říkám, ale klidně říkejte Silverstein. Tito tři autoři prostě se museli popasovat jednak s tím, že Silverstein je výtvarník, čili on si ty básničky i ilustruje. A mnohdy ta ilustrace souvisí s textem natolik, že se to prostě nedá přeložit do češtiny. Aby tam fungovala jazyková obraznost, výtvarná obraznost a do toho, aby ještě bylo, aby se dostalo tomu vtipu, co s tím ten Silverstein vlastně dělá. A ještě před tady touto prezentací jsem dopisovala jméno redaktora Petra Eliáše, protože to byl ten trpělivý muž, který tady tu osmiletou anabázi absolvoval s překladateli. Velmi pečlivě a podrobně se komunikovalo o překladu jednotlivých básniček, jednotlivých obrazů a proto ta cesta byla opravdu osmiletá. A já bych to chtěla doložit asi některými z těch překladů nebo ukázkami. Tady bych asi opravdu vyzdvihla i to, že tady ta knížka dostala Magnesii literu v roce 2015 za překladovou knihu, což je vlastně mimořádná věc v okamžiku, kdy se jedná o knížku vlastně pro děti, že dokázala přestřelit úplně všechno, co tehdy bylo navržené na literu. A není divu, protože ta překladatelská práce musela být pekelná, taky o tom ti překladatelé občas někde přednáší a stojí za to si to zase poslechnout. Toto je báseň Věčně nespokojená. Vidíte krásnou ilustraci od Shela Silversteina. Takhle nějak vypadají jeho obrázky. Všechny jsou černobílé, dá se s tím vlastně taky pohrát ve výuce. Tamhle ta paní má hlavu v dlaních, vzdychá a mračí se, prý má pech. Tolik si přála mít vlastní kožich a teď se nemůže zbavit blech. Nebo zlepšovací návrh. Chtěl bych být hlava otevřená, pak by šlo všechno hravě. To, co mě štve, bych vyhodil a to dobrý nechal v hlavě. No, překladatelé se museli vyrovnat i se spisovností, nespisovností a tady ta knížka byla svého času, nebo teda zažila jsem i takovou debatu pohoršených učitelů, že říkali, jak může vůbec v titulu knihy být nespisovnost. Myslím, že s ní nakládají velmi citlivě a že to tomu sluší. A vlastně je to jedna z věcí, která potom pro děti je takovým pošťouchnutím, aby zvažovali, jak to s tou spisovností vůbec máme. Kdy se může vůbec dostat do umělecké literatury, jestli to vůbec je možné a co to potom s tím textem dělá. Já jsem si tady jenom psala, že Silverstein píše o takových věcech, jako je zlobení. Trochu k tomu zlobení navádí, proto ho děti dost rády čtou. Navádí, nebo píše o tom, když si někdo kouše nechty, když někdo nechce dělat domácí úkoly, když někdo skáče ze skokanku do bazénu a on ejhle, není tam voda. Prostě glosuje spoustu životních situací takovými, nebo glosuje to takovým způsobem, že jsou to často vtipy, které by vás i napadly, které samozřejmě napadly i jiné básníky, ale Silverstein prostě chrlí a má těch básní opravdu hodně. Já jenom tady ještě přečtu jeden důkaz, proč by se mohl objevovat třeba ve výuce češtiny. Protože ty frazemy, které se objevují v jeho textech, myslím, že děti mají docela dnes potíže s frazeologií, vůbec s obrazností v jazyce, s nějakou lexikalizovanou metaforou, s metaforou v básničce a tak dál. A ti překladatelé nám vlastně tady nabízí prostřednictvím, nebo Silverstein prostřednictvím překladatelů takovéhle věci. Co kdo řekl? Co řekl ječmen mrkvi? Představ si to, i když jsem ječmen, budu být jak žito. Co řeklo pero papíru? Je jisté, že teď už nejsi nepopsaným listem. Co řekl křídě rum nalitý z výše do konvice s čajem? Nic. Rum
ten píše. Tak doufám, že jsem tímhle podtrhla, proč vlastně se to tak dlouho překládalo. Taky některé ty překlady jsou tam vyřešené pomocí PS ještě u těch obrázků, aby se dovysvětlilo, proč vlastně zrovna tento obrázek sedí k této básničce. Protože jazykově něco opravdu nejde doslova přeložit, jako jsou, no to už bych teďka zabíhala do detailů, ale krásná je básnička třeba Mrchožrout, kde bylo potřeba vyřešit, proč je mravenečník to též, co někdo, kdo žere tetu. Ant eater může v angličtině znít jako mravenečník, ale i jako ten, co sežral tetu, nebo ten, co žere tety. Takže doporučuji básničku Mrchožrout. Tak to vyřešili naši čeští překladatelé. A potom ještě ukážu jednu. Tady tu sbírku mají opravdu děti rády, ale i právě kluci, které někdy těší přitáhnout k poezii, tak tohleto je přesně na jejich pohled nazpět. Jak se vyhnout mytí a utírání nádobí? Když tě nutěj do nádobí, mít ho nebo utírat. Když tě nutěj do nádobí, což nikdo z nás nemá rád. Když tě nutěj do nádobí, upusť talíř. A pak snad chviličku se budou zlobit, než tě vyženou si hrát. Tak a jenom abych ještě dodala, Silverstein tam nemá jenom básničky pro děti. Řekla bych, že to je vlastně zase ten z básníků, kterého mohou číst děti a potom už to nikdy nemusí skončit, tady ta láska k Silversteinovi, protože nabízí opravdu spoustu textů, které v duchu Daisy Mrázkové jsou filozofické. Vlastně tam hodně propojuje otázky dětství a otázky stáří. Takže děti se zasmějou, dospělí se pousmějou a možná ti nejstarší si tak jako zapojí do myšlenek. Takže doporučuji pro kompletní věkovou kategorii od do. Tak, přesně tohle se mi teď děje v hlavě, že už mám končit s časem. Čas už jsem přetáhla, za to se omlouvám, ale vlastně bychom teď tady měli připomínat celou spoustu jmén. Já jsem si některé začervenila, ale vůbec to neznamená, že tohle to jsou zrovna mý oblíbení. Jan Skácel, Josef Bruckner, Jiří Kolář, František Halas, Pavel Šrut, Emanuel Frinta. Ano, dokonce Emanuelu Frintovi se přirovnává Shel Silverstein. Takhle nějak podobně vyznívá ta jeho poetika. Ale nemůžeme o všech mluvit, a určitě vám tady někdo bude chybět z vašich oblíbenců, tak si ho tam třeba potom doplňte. Tohleto, tady ta stránka v podstatě nemá být o tom, abychom si o všech povídali, ale je to důkaz, že v české poezii pro děti je dobře. Je to oblast, která má kde brát, má velká jména, jsou tam, je napsáno spoustu velkých básní, byť jsou to jenom 4 verší. A máme rozhodně jako učitele s čím pracovat. Takže vůbec není důvod dětem utajovat, že existuje tak báječná věc, jako je poezie. A můžeme si s ní hrát. Chtěla bych upozornit na to, že časopis Tvořivá dramatika recenzuje literaturu pro děti a mládež. My vlastně moc nemáme v České republice časopisu, kde bychom se dočetli o recenzích na dětské knížky, tak já bych vlastně ráda tady na to upozornila, že celá rubrika Umění pro děti a mládež se z velké části věnuje právě recenzím na uměleckou literaturu pro děti a mládež. Recenzenti se, to je parta lidí, která se dětské literatuře věnuje kontinuálně a dlouhodobě. A navíc se můžete v archivu dosud vydaných čísel dobrat toho, že tam visí v podstatě všechna stará čísla k dispozici v PDF zdarma. Takže když si zalistujete do těch starých čísel, tak tam najdete recenze na nově vycházející knihy. Snažíme se, aby v tom časopisu bylo to, co by bylo dobré doporučit. Vychází pouze 3x ročně, takže tam spíš není prostor pro to, aby se tam něco kritizovalo. Čili vybírají se ty, které stojí za to. Tak doporučuji vaší pozornosti. Tady jsou všechny použité zdroje. Spoustu věcí jsem vůbec nezvládla v tom čase říct, za to se omlouvám, ale jsem moc ráda, že aspoň těchto 9 knížek a možná něco navíc jsem měla možnost vypíchnout.
a pozdravit vás takhle na dálku jako svoje kolegy, kteří pracujete s dětmi a snažíte se přinášet literaturu. Tak vám moc děkuji za pozornost.